rád, že se narodila s tímto zdravím u dalšího videa, zároveň i nového videa, můžu říct, že je nové, protože dlouho žádné nové nevyšlo, a proto je toto úplně ultra nové, a také proto, že je z nové série, proč začal novou sérii, řeknu vám to úplně jednoduše, a proč vlastně i z úplně nové hry, víte, bylo strašně moc důvodů, proč tu hru natáčet a proč ji natáčet, ale jeden vážně pádný důvod toto rozhodl. Kimůvek tu dneska není, to je první důvod, a druhá, nechci umírat, takže, no vlastně takto jsem si vybral poměrně blbě, že tady ta hra je na začátku strašně těžká, nicméně, nevím jestli tuto hru znáte, ale já jsem tuto hru hrával jako takový malý špunt od dětského šampáně, takže doufám, že i vám se bude líbit, rád bych vám ji představil, protože je úplně úžasná, na dobu, ve který vyšla ani nevím rok vůbec, ale si klidně najdete, vlastně víte název, že jo, proč by ne, já vám to můžu příště říct, ale tady ta hra je vážně úžasná, mně se opravdu líbí a rád bych vám ji předvedl, takže pokud dovolíte, i sám to nebude líbit, další díly nebudou, ale já věřím tomu, že ano, a proto bych taky natočil víc dílů najednou a popřípadě já nevydám, ale uvidíte sami. Dobře, hrajeme na nejnovějším patchi 1.158, aspoň tuším. Vidíte, a teď jsem si všiml, že ten překlad český je jenom částečný. To má tím, že jsem updatel tu hru. No, nevadí, ale to si potom vyřešíme jinak. Myslím, že no, počítejte s tím, ten překlad není 100%. Dobře. Takže na začátek si vybereme svoje pohlaví. V tomhle je ta hra poměrně propracovaná. Já jako sice bych rád prozkoumal různá zákoutí této země, ale dobře, budeme muž. Můj otec byl, to je důležitá volba. Můj otec byl, já dávám vždycky schudlý šlechtic, to uvidíte za chvilku proč. Co jsem dělal jako malý, já dávám většinou, jsem byl pážetem, protože to vám taky přidává nějaké charisma, aspoň co vím. A tady dávám student, abych měl na začátku nějakou tu knihu, to uvidíte. A proč jsem se vydal na tento kontinent, dáme tady. No, to je nutnost opustit domov, jasně, neměl jsem starého šlechtice rád, dobře. Ano, odjel jsem jako dobrodruh. A tohle nám přesně poskytla možnost, nebo vlastně to, že náš otec byl šlechtic. Máme právo vybrat si svůj erb, který budou nosit naši vojáci. Já bych si osobně vybral něco s koníkem, protože ty koně tady jsou vážně dost důležitý, minimálně pro mě. Já to bez koně prostě. Dřív jsem hrával vždycky z pravidla bez koně, ale naučil jsem to prostě s koněm. Dobře, tak dáme tohle. Tohle je takový abstraktní, to ne, a tohle dáme, dáme si tohle co, dobře. Bez uložení nebude možné opustit hru, a tady dáme spíš tohle co. Dobře, a teďka už si tady rozdělujeme naše body, to je velice důležité, tohle ta hra je v tomhle opravdu promakaná, aspoň podle mě na tu dobu, no uvidíte sami. Dobře, já to narvou do charizmatu, to už je takový můj zvyk, tady to dám do velení, abych mohl mít co největší armád. Na začátek to tam vlastně není tak důležité, že o tom tak přemýšlím. Ještě jednu věc, dáme to do inteligence a dáme si to do. Trenér je na začátku poměrně důležitý a já bych se rád specializoval na zbraně, které jdou házet, takže si dáme, víc tam dávat zatím nebudeme. Atletika to je na to rychlý, abyste mohli rychleji schodit, jak vpravo nahoře máte vždycky popisky, takže po případě si to můžete zastavit a tak dále a tak dále. Správná péče o zásoby, to se pomalu jako kazí jídlo potom, ne, to jenom zvyšuje kapacitu, dobře. Tyjo, ale do čeho my bychom to ještě mohli dát? Tak to narovno do trenéra, už jsme to, do kořistnictví, jo, to je dobrý nápad a ještě dáme. Přesvědčování, to je důležitý. Dobře, tak jo, tady stanovujeme do jednoručních zbraní, protože ty obouruční na začátku stejně asi moc neseženeme, oni jsou poměrně drahý. Dobře, a jméno, to je jasný, to bude Mech-Citron. Nebudem tam dávat Lord Mech-Citron, protože potom by nám říkali Lorde, Lorde Mech-Citrone. Dobře, já už mám vyzkoušený, nebojte se. Dobře, a tady už si volíme naši postavu. Tady vidíte, že tady už prostě, a vidíte, jak vás svádí, tady si to jde prostě promakat poměrně dost, ale já si s tím teďka tolik hrát nebudu, dáme mu obočí hezky nahoru. Dobře, necháme si tohle, vybereme si nějaké hezké vousy, máme třeba tohleto, vlasy, no, jo, to je dobrá kombinace, barva vlasů. Dobrý, a jinak tady jsou ještě různý předvolby, tady to, ale to vám teďka ukazovat nebudu, protože bych si to minuloval, že jo. No to nevadí, dobře, takže takhle bychom to asi měli nechat, jinak ten věk vidíte, že tady jde taky volit, to ne, já to moje šauma, že ano. Dobře, dáme si to na začátek, úplně jsme mladí, chtěláme nějakých 18, krásných 70 nám je. Dobře, a zase je vidět čas, takže překlad nevadí. Kam my se vydáme? My se vydáme do tohoto města Hergot, aspoň já tak dávám takové přezdívku, mě s tím to uvidíte, to potom i lidním bahení šutr a takový, no to uvidíte ještě všechno. Dobře, takže se vydáme lodí, aspoň my se mi tam bylo napsáno lidi do tohoto města. Jo, a to je náš první boj, takhle začíná vždycky tato hra, aspoň teda, co jsem poznal do teďka. A trefl jsem tě do kotníku, to je úžasné. Takhle už vypadá přímo hra ze stránky soubojů a takových věcí. A super, trefl jsem tě mezi nohy. Jej, to bude zase někdo rád, panečku, evo dalšího i chtěla míň. Nevadí, kdo to k nám běží, mám tě zastřelit. To je nějaký obchodník, dobře? Jo, jsem v pořádku, blablabla. Co mi chceš, mi chce vlastně úkol, že ano, tak to ne. My nebudeme plnit jeho liny, nebudeme, no tak ona tak není zase tak rozsáhlá, ale no, kdo ví. Ta voda je nějaká pokažená, aspoň mám dojem, že to takhle vypadat nemá.
Do hradu. Jo, jo, vlastně chci jít do hradu, že já si chci pokecat s králem, ale on tady není, vypadá. No dobře, dobře, nevadí. Tak já vám to ukážu. Máme tady hospodu, kupříklad, tak si myslím, jasně. A tady je zrovna nájemný voják, ale my nemáme zrovna moc prachu, takže bychom si měli něco nakoupit. A úžasná věc, když jste student, máte knížku. Knížka je velice důležitá věc, ale já ji využívám na začátku jenom k jedné jediné věci. Omlouvám se, ale ano, tak si já jsem prostě zvyklý zatím na tu hru, takhle to je hodně dobrá helma, ale tu kupovat nebudeme ještě na začátek, takové zbytečné. Dobře, silný, ano, takovýhle silný, ale to je možná moc silný zbytečně, ne, do začátku, když tady jiný boty nejsou, vypadá. Jo, tak tohle si koupíme určitě, protože to bylo poměrně levný a silný, když teda to nikdo ví, jaká kvalita. Dobře, tohle to taky koupíme určitě. Víte, že ten výběr zbroje je tady poměrně dobrý, aspoň podle mě. Dobře, chtělo by to ještě nějakou zbroj, něco na tělo. Tuniku nechceme, nejsme přece v žádným turnaji. Kožená zbroj, to by šlo asi no, vypadáme teda jako hrozně uchylně, ale dobře, dejme tomu. Jinak taky tady máte teda arénu, takže si můžete vydělat nějaký prachy tím, že budete zápasy, takže pokud někdy máte nouzdej v té hře o peníze, jakože doufám, že si tuhle hru vyzkoušíte minimálně, kde si pokud jim stáhnou dymíčko na 30 dní, takže doporučuju. Určitě fakt mě osobně tato hra dřív hodně bavila. Dobře, tady vidíme nějaký dezertéry, to jdeme rychle pryč, než si nás všimnou. A počkat, co je tohleto? Kořistníci, no tak to bychom mohli zvládnout, protože teďka už máme zbroj a máme hlavně koně. Takhle, já tuhle tu hru umím, ale všiml jsem si toho, že nejsem prostě zvyklý začínat s malou armádou takový věc. Já už jsem prostě dlouho hrál, že už mám několik hradů obrovskou armádu, takže omlouvám se, pokud nezvládnu nějaké tyhle menší souboje, ale já jsem hrozný megaloman v téhle hře. Já prostě pokud nemám zbroj, tak mě to nedojde. Já si a furt počítám s tím, jak je moje postava, kdo ví, jak nesmrtelná, takže omlouvám se za to předem. Ale dosud jste viděli, že tato hra mi docela jde, i když no, uvidíme sami. Dobře, jak měli bychom se pokusit tady nepřítele a najmout. A tamhle nepřítel vzadu naháčí tam nějaký běž. Tak jo, takže jestli těch kořistníků, lumpů, nebo kdo já, co já vím, jak je nazýváte, můžete jim říkat třeba kocour, mikeš, mě to je vlastně úplně jedno, ale je z nich celkem prdlajs. Dobře, sekity sek, dobře, tato hra je velmi propakaná ohledně toho, že mácháte mečem tak, jak... Dobrý, okamžitě jsem někoho trefil, to je úžasné. Tak jak hejbete vyšší, dobře, a jeden mrtvej, super, a, dobrý, ze sedla to je poměrně lehké, pokud vás nesejmou nějakou vrhací zbraní, to byste nevěřili, ale když se třeba rozjedete na někoho, tak vám to dává nějaký bonus za tu rychlost, takže i ta fyzika tady poměrně funguje, ale stejně tak pokud někdo nastaví proti vám kopí, tak vám to dává nějaký ten postih za to, respektive jemu to dává nějaký ten, no ne postih, vlastně mu to dává nějaké bonusové body ke zranění, tak bych to měl říct, jo, to je dobrý, tak to jsem vlastně vyjádřil poměrně dobře. Tyhle ty boje budou dost jednotvárné z začátku, pokud tady nebudou pořádný vojáci. Nechci vám ukázat, jak tuhle tu hru umím a neumím. Já vám předem říkám, že jsem zvyklý už prostě být v téhle hře, kdo ví jak bohatý a takový věci, takže myslím, že mi to hodně nepůjde. Takže to neberte, takže bych se chtěl vytáhnout, že teďka mi to náhodou jde, ale věřte tomu, že přijde chvilka, kdy mi to vůbec nepůjde. A ty utíkáš z boje, staříku, takže bych neměl rád staré pány, ale které staré pány, já žádného nevidím. No, nevadí, nevadí, nevadí. Dobře, takže jsme zvládli tuhle bitvu bez toho, aby jsme umřeli, to jsem fakt rád, protože já jsem tohle už jednou zkoušel nahrávat a věřte tomu, že jsem to nezvládl. Vůbec jsem to nezvládal, ale už jsem se trochu poučil, už vím, že mám dávat bacha, že si mám na začátku koupit zbroj. Dobře, super, našli jsme nějaký pěkný, to je nasekání hodně. Já ten výpad stejně tolik nechci používat. On se mi spíše plete, takže dobrý. Tohle je lepší zbroj, než my máme my, ale je hnusná, ne, no tak dobře. Nevadí, nevadí, boty nejsou lepší a pobereme ještě nějaký věci, ať to můžeme potom prodat. Dobrý. Takhle a čapku my potřebujeme, to tady necháme, stejně to je levný, taková levná záležitost. A dobrý, postoupili jsme na druhou úroveň, takže do čeho my si to dáme? Pohyblivost, k čemu by nám to bylo? No to jako tak, nemyslím to jako obecně, že pohyblivost je naprd, ale čemu nám to teďka bude? Co my potřebujeme? Potřebovali jsme dát něco do první pomoci. Za každou úroveň. Jo. Jo, takhle, jakože no, se jim to posune ta minimální hranice, dobře, a to je na inteligenci, že? Ale my to potřebujeme dávat do charizmatu. A do čeho to dáme tady? Trenér nemůžeme. Taktika, to nám poskytuje nějakou výhodu, to bychom měli. A my i to stopování, ale to stopování sem teďka plíst nebudeme. Jezdectví. Jezdectví máme dobrý poměrně. Dáme si to do atletiky, ať rychlejc trošku chodíme. Dobře, a co my máme? Máme kuš, ale na to já bych nerad se do budoucna specializoval, takže si to hodíme do vrhacích zbraní. Super, super, super. Tak jo, a teďka už teda nemáme ještě žádnou armádu, což si musíme hned na začátku pořídit a počkat. Jo, už jsem si řekl, že mám červ. Ne! Dezertéry ne, ne, to hlavně to ne. Na začátek si musíme pořídit nějakou armádu a pravděpodobně si budeme hrát na kupeckou karavanu, protože bohužel nemáme do začátku, vidíte, pět kořistníků třeba zase. To už jako jsou takový zbytečný boj, ale do začátku jsou. No, do začátku nejsou zase tak zbytečný. Oni se hodí, ale poměrně to potom zdržují. Oni tady jsou totiž i takový banditi, co prostě jsou ochotní se 30 členů skupinou, ano, i po takových skupinách tady chodí, zaútočit na 60 členů armádu vycvičených jezdců, se kterou já normálně jezdím.
psycho, ale je soudací, dobře, necháme je být, necháme je dosud, necháme být, protože nesmíme naštvat, vidíte, kolik máme vojáků my. Dobře, jinak jak je promakané, já nevím, levelovací systémy v této hře, tady tohle už jste viděli, ale taky tu je tohleto, tady máte seznam svých mužů a takové věci, vidíte, že pokud získá určitý počet zkušeností, to tady dá neukazuje, a on se s ním promluví na takové věci, tak tady máme vylepšení možnost buď na pěšáka nebo na lovce, uvidíte do budoucna, morálku máme dobrou, to je důležité, musíme do budoucna koupit nějaký další druhý jídla, protože to zvyšuje morálku a morálka určuje, jak rychle se pohybujete po mapě. Nikdo se nechce přijat, to je docela blbý. A takový. A docela důležitý věci časem. Dobře, prasátko nebudem kupovat, protože potom on se po pár dnech kazí, takže lepší kupovat sušený maso, uzený ryby, zelíčko, ovoce a takový prostě, ale to je divný, to se tady třeba nekazí. Je vidět, že autoři této hry podporují jední ovoce, no to nevadí, dobře. Doufám, že se vám zatím tato hra líbí, protože já musím říct, že já touhle hrou jsem byl kdysi hodně, o, 7 lidí, to je úžasné, hodně unešen a teď se k ní pomalu vracím, takže pokud se vám bude líbit, budu velice rád, když to tak bude, že bych ji opravdu rád natáčel, líbí se mi a vždycky mi byla nějak tak sympatická, měl jsem k ní blízko, ale pak jsem s ní nějak přestal, protože žrála hodně času, no zkrátka jsem na ní, ne, no jo, to jsem já, už jsem selik, že bojuju proti nějakým obrněným, ježiš ne, to jsou obrněný tohleto. Krucinál, já bych sice mohl za sebou nechat nějaký ty sedláčky moje a utíct, ale já to dělat nebudu, protože je to potom okolní když teďka vlastně je to víceméně, ale ne, budeme čestní a uděláme to tak, že teda obětujeme téměř svůj život. Doufám, že všechno nahrávám, to by bylo opravdu nerad, kdyby ne. Zkusíme najít nepřítel. Vidíte, že terén se mění taky podle toho, kudy cestujete, což je úžasné. Ale já teda musím říct, že teďka vidím skoro prdlajs, takže po případě vám budu muset zvyšovat jas, ale já myslím, že vy vidíte asi větší prdlajs než já. Protože YouTube to ještě maličko většinou měnilo. Kudy běžej naši? Oni běžej do prava, no tak nepřítel je asi vpravo pravděpodobně, no to já nemohl vědět samozřejmě, nepřítel tady nenosí světlici, to vám říkám rovnou, takže pokud ho nenajdete na začátku, nemusíte ho najít už nikdy. Nicméně tady ty piráti, nebo kdo to je, a počkat, jo to jsou oni mají brnění už, což je na jednu stranu je to hodně, o počkat, tolik životů žerou, to si děláte srandu, takhle do začátku, o jeden mrtvej bez dva. To jsem nechtěl, aby žrali tolik. No nevadí, dobře, nedá se nic dělat, hold, hrajeme na normální obtížnost, takže musíme počítat s tím, že to bude docela těžké. Ale vypadá to, že ten tým nám dává docela dobrou výhodu. No nevadí, jo, ale ty sedláci, ježišmarja, ono se to nezná, oni jsou docela slabí, jo, ale zase, počkat, já nevidím tam toho, co po mně předtím vystřelil. A tady seš. Oni ty sedláci jsou poměrně slabí, ale pokud vás obklopí a vy jste zrovna na koni, tak se to nezdá, ale ono je to docela těžké se potom z té pasti dostat. O, jeden sedlák proti jednomu, jeden, zemřeš, pojď sem, jsi poslední svého rodu, ha, a vyhubili jsme dalšího škůdce, tam, dadadadadadam, super. Tady tu hru si užívám. Dobře, končí bitva, tabe mi přepneme a jo, tohle je to nejúžasnější, co se nám mohla na začátek stát. Získali jsme zbroj hned na začátek poměrně dobrou, takže bereme úžasný a tohle je lepší. A tohle je hezčí, a tohle je lepší. Dobře, jak se vezmeme tuhle stup, dobře, dá se nic dělat. A rovnou máme oštěpy, úžasné, a ty jsem se chtěl specializovat, takže oštěpy nekvalitní, no to nevadí, dobře, bereme stejně. A helmu nějakou kvalitu. Wow, ale to je tak úžasné, jsme tohle získali hned na začátku. Máme štěstí, hold, máme štěstí. Nordický meč, není to lepší, ale my hlavně teďka musíme s ním pobrat kupu věci, aby jsme to mohli prodat. Tak vypadá, že si ani nebudeme muset hrát na nějakou kupeckou karavanu, jak to tak vypadá. Jo, počkat, my už nemáme jídlo. To je blbý, to musíme hnedka někde koupit. Štít. No tenhle ten nemá na sobě sice erb, ale je lepší, takže si ho hold vezmeme, asi, i když tenhle ten je ještě lepší, dobře. To počkat. Já si nemůžu vybrat, vidíte, jakhle to potom chodíš, už jste šikovní tyhle hře. Tolik denáru, wow! Tak tohle je úžasný začátek hnedka na začátku. Citrone, pane bože, já tě asi už krdím. Nicméně tento díl bude pravděpodobně kratší, abyste ohodnotili tuto hru a řekli mi, jak se vám teda líbí nebo nelíbí. Já musím říct ještě jednou, že tahle hra pro mě vždycky hodně znamená. A teď se k ní teda vracím, takže buď ji budu hrát skrze točení videí, nebo ji budu hrát offscreen. To už je jenom na vás. Doufám, že vás aspoň trošičku zaujala. Já teda do příště doplním nějaký ten český překlad. Sice jsem chtěl dneska natočit víc dílu, ale rozmyslel jsem si to a je asi lepší vás nechat rozmyslet se, jestli vám ta hra líbí nebo nelíbí. Takže to nebudu dneska točit víc a natočím spíš něco z nějaké jiné série a doufám, že váš názor na to bude pozitivní. Minimálně na tuhle tu hru, dobře. Slabší. Já si nechám to lacinější pro nějakého hrdinu třeba, co by sem. Počkat, mám. Jo, už jsem sami, že nemám boty, že mi je ukradli. Dobře, tohle to prodáme všech. To jsem taky mohl nechat pro hrdinu. Jo, oni stejně nemají už prachy. Tak to ne, tak to musíme vzít zase něco zpátky a vy nemáte prašule. Dáme to takhle a tohle prodáme u zbrojíře. Dobře, tohle to si necháme.
nekvalitní nordy, já už jsem stejně nějaký zbraně prodal. Tohle to necháme tady tu helmu, tak tohle to všechno můžeme prodat, oni mají prachu poměrně dost tady ten obchodník. Super, tak jo, bezva, konečně, získali jsme si nějaký prachy do začátku, takže tenhle ten díl nechám takhle krátký, nebudu to nějak moc prodlužovat, ještě se projdeme pro hospodě, jestli najdeme nějaký. Těžko od něj se nechci, já chci jedině jest se. Na začátek to je docela, jo, ten mě naučí nějaký básničky, já se zatím nechci nikomu dvořit ani nic takového, takže to nebudeme přehánět dobře. Tady je nějaký jarl, ale toho teďka nebudeme pravděpodobně tady, já teda nevím, mrkneme na to, ale já teďka nebudu nikomu lézt do zadku, to až příště, takže příští díl bude o, ne, do zadku lezení, počkej, kořistnice, jak to bych mohl dát, ale já s tím nebudu zdržovat, takže stopneme mezerníkem hru. Jsem se lekl, že to nějaký zvuky jádro vedle. Dobře, takže já vám velice děkuju, že jste kolik na to video. Doufám, že se vám líbilo, že se vám tady ta hra sama o sobě líbí. Pokud ano, budu rád, když vyjádříte svůj názor do komentářů. Musím říct, že rád bych to točil, ale už je to jenom na vás. Pokud se vám to líbit nebude, ještě zkusím jeden díl, jako vám tu hru představit trošičku jako vnutit, když nic, tak nic, já se nic dělat. Tak jo, díky mnohokrát a nebudu to protahovat. Co víc říct? Jsem hrozný, zase začínám novou sérii. No co, nevadí, díky moc. Ciao, ciao.